Dobrý den, opět vás tady vítám. Dneska tady máme jako specialitu a tím je elektrická tříkolka, motorka, bike, to už je jedno, zase záží, jak to chcete. Pro nás to bylo finále pojmenování Devil Bike, protože tam byla spousta komplikací, které se vyskytly. A to zejména v rámci toho, že to byl prostě prototyp, který se stavěl a musel se všechno udělat od nuly. Tenhle projekt už jsem měl dlouho v hlavě, to díky tomu křeslu, který byl vlastně navíc. Řešil jsem, chtěl jsem vlastně využít jeho pružnost, konstrukce, a hlavu se mi prostě několik let doslova honilo, že bych to toho vyrobil motorku. Teď dopadla tříkolka, ale to si řekne během videa. Samozřejmě elektrický pohon byl na prvním místě kvůli cool ekologii, já vám to jasný. A zbytek celý té motorky, tříkolky, prostě toho devil bike'u, byl posládaný z různých zbytků vlastně toho, co se kde našlo. V každém případě, jak celá ta výstavba probíhala, co mě během výstavby zlobilo a čím jsem se těžce vyškolil, tak to uvidíte v dnešním videu. Jdeme na to. Jak už jsem říkal na začátku, všechno to začalo křeslem, který nemělo využití a bylo zničený od koček. Než na to vymýšlel nějaký potah, tak jsem to využil jinak. A trošku pro zábavu a zase, abyste měli jiný video. Hodně do přemýšlení nad tím, jak ta konstrukce bude ve finále vypadat. Bylo jasné, že to prostě musí pružit na základě té konstrukce, která je vlastně ten rám toho křesla. Ale by to se dělo vlastně k samotnému bajku, motorce, nebylo už tak jednoduché. Objednal jsem motor, všechny technické věci vlastně v motoru uvidíte. Na motoru jsou dva pastorky, jeden byl vlastně namontovaný na samotný motoru, elektromotor. V valení bylo vlastně ovládání, komplet, vlastně rozbočovač všeho možného, a to od světel, brzd, ty jo, tady vidíte jenom technický údaj motoru. Takže zpátky k tématu, druhý pastorek, takže od světel, brzd, Blinkrů, je tam toho spousta. A obinal vlastně setík i s plynem, abych to nemusel moc vymýšlet, jak se tomu postavit. Samozřejmě elektrika, elektronika je něco pro mě. Ale, jak, jak už jsem říkal, proškolil jsem se, to zase o trošku lepší. Vít asistentku, to možná tom byla líp než já. Já jsem hodně taky řešil to, aby vlastně to sedělo na samotné rukojeti od současného kola a dumalo se, kam motor uložit, jak ho uložit, kde bude řetěz, jak to, jak to bude vlastně poháněný a spousta těch věcí kolem. Co se týče elektriky, elektroniky, toho zapojení, je tam popis trošku děsivý, ale vlastně v průběhu toho děsivý v tom, co toho je, pro nikoho, kdo to nezná. Ale ve finále s lehkou radou Tomáše, Brent Tomás, jsem to dal, a kočky možná, <laughs> jsem to dal a motor se rozjel. Všechno vlastně spoje, který jsem dělal. Teďka ještě se teda musím trošku vyjádřit ty pájce, co tam mám na tu akubatery. Za první je to super věc, ještě si k tomu času něco řekneme. A za druhý mám pocit, jak kdyby mě na Slovensku někdo odposlouchával, protože ta nabídka přišla tyjo, úplně ve stejný čas, jako když jsem to řešil, čím to budu pájet, protože ta pájka tam druhá s tím červeným koncem to prostě nedá takový do průměry kabelů. Takže jak na zavalnou mi přišla jiná pajka na zkoušku, za to děkuju a určitě se k tomu ještě dostaneme. Takže všechny konektory pájený, zacvaklý a samozřejmě ještě ve finále smršťovací bužírkou zatažený, aby vůbec to drželo a mělo toto trošičku štábní kulturu a hlavně jsme si neudělali nějaký zkrát a něco si nezničili tady zatáhnout. A takhle vypadal vlastně každý spoj, který jsem ve finále pak dělal. Jak už jsem řekl, by to mělo trošku úroveň. Když jsem řešil vlastně uchycení a samotné brždění a ty věci kolem, e, nakonec jsem se rozhodl, že rozeberu starou čtyřkolku, nebyla moje, koupil jsem, stála pěti kilo, motor v pytli, pneumatiky v pytli, vlastně všechno v pytli. Jediné, co se z toho dalo použít, <laughs> Byla zadní konstrukce vlastně tě, s těma kolama a zadní brzda, což pro mě bylo zásadní, protože jako jedna věc je se rozjet a druhá věc je to ubrzdit, takže to bylo důležitý. Zase spousta dalších pokusů, jak by to mohlo vypadat. Půlka skládačky. Vyrobil jsem, věc, co mě sudejte, tak víte, že jsem ukazoval, jak průběžně svařovat jekl. To je tady další drobná ukázka, aby to mělo prostě čistý konce jak to vypadalo tak tím způsobem, si zaslepím vlastně řízlou koncovku a tady vidíte proč. To skosení je tam důležité kvůli tomu, že vlastně kolem toho pak řetěz. Tady to není jen tak jako pro parádu, ale proto, aby to vůbec fungovalo a řetěz se nikde nedrbal. Takže podloženo, vlastně to bylo hlavní usazení těch zadních kol. To vidíte, kde byl vlastně sedět motor, protože ten nový motor seděl na původní rozteč toho, co tam bylo na té čtyřkolce. Teď jsem si ohybal trubku, zkoušel jsem vlastně, jak by ten bike mohl vypadat. Dělal jsem si takovou jenom zkoušku, test, abych chytil nějaký trošku zlet a posunul se dál, protože je složit to, aby to vypadalo, aspoň za mě, aby to vypadalo, nebylo úplně jednoduchý. To byl první pokus, trubka je trošičku zmačkaná, protože prostě v tomhle průměru a v těch velkých úhlech to nejde úplně elegantně vohnout. Řešení vohybačku trubky ještě jí nemám, ale určitě se k tomu časem dostanu, jestli mi podaří se hned nějakou dospělou a normální. Další věc, kterou jsem řešil, bylo to, jakým způsobem schovat baterie. Je to na 4 baterie, 12, takže do 48 V poskládaný vlastně tak, aby to napájelo ten motor a dal to tu potřebnou šťávu v vozovkách, aby se rozjel. Tak jsem tady ze starých nádob na kávu vystříhal lehce elegantní, zase, zase záleží na každém, krytky, tak, aby vlastně byly přístupný. Další problém byl, že rozeta vlastně na samotném tom pohonu neseděla s řetězem, takže jsem musel koupit řetěz k tomu motoru. Musela jsem mít rozeta, ta neseděla na prostředek, byla tam spousta věcí, prostě stavba od nuly. Tady vidíte, kam jsem ukotvil baterie, prostě stavba od nuly ale jak jsem říkal, mě tady ty věci baví, byla taková výzva ze všech stran. Tady trošku vidíte, jak stolek do truhlárny se dá využít i jinak, jako montážní stolek, je to super. A za mě to strašně ulehčí práci. Tam za mnou už je druhý, budu skládat druhý, časem si řekneme proč. Prostě neocenitelný pomocník. Tady na hrubo, všechno dané dohromady. Tech kterou je spousta volných, jak už jsem řekl na začátku nejsou potřeba, aby se motor rozjel, ale můžete to doladit tak, že to vlastně bude svítit, blikat a dělat to všechno to, co má. Takže za mě tohle super. Takže napájení funguje a můžeme dál vlastně ke stavbě samotného bajku. Se atletické ladné tělo jsem vyhoupl na samotný bajk. Samozřejmě jsem tam jako se na bombonu, není to úplně veliký. Ale ve finále uvidíte, že to celkem sedí. To byla teorie. <laughs> Zase ladně seskočil. skočil, kouknu ohledně odpružení a šlo se ladit to, aby to vůbec se rozjelo a dodělali ty drobnosti, než šlo na samotnou konstrukci a doladění, vlastně dočištění celého toho bajku. Milý překvapení, co bylo, že to, co se vlastně objednalo z toho vevoru, třeba ta, eh, ten na to ovládání, tak sedí vlastně na řídítka i od skládačky. Třeba jsem v tomhle hloupej pro někoho. Někdo řekne, to je standard po celém světě, že všechny ty průměry jsou stejný. Mě to mě překvapilo, že vlastně to, co se koupilo, tak fungovalo a pasovalo na to, co je tady vlastně v Čechách. Tady jsem řešil trošičku to, že mi motor vlastně se točil opačně. Je to se dá řešit, přehodí si kabely, nemusí se vlastně přestřihovat. Jsou takový packy, který jenom lehce vytáhnete, nadáte zpátky a můžete jezdit. První zkouška, jestli se jezdí a šlo se zpátky na doladění celého toho vzhledu, aby to vypadalo trošičku líp než jenom svařená skládačka. To už jsem nahřil autogenem, tady jsem měl postupně a pomalinku. To jsou řídítka. Bohužel, jak už jsem říkal, v průběhu videa na začátku nemám ohybačku na takhle tlusté trubky. Rád bych si ji pořídil nějakou hydraulickou, ale nejde to všechno, musím prostě postupně. Řídka jsem potom ještě doladil trošku. Bylo to spousta vlastně pokusů i toho, aby to sedělo. Tady je papírka nohou, probroušená tak, aby to zase sedlo na ten rám. Nakonec dvě vykované kuličky, aby vám při té rychlosti nohy nepadaly dolů. <laughs> A <laughs> převařit dolů. Doufám, že to bude sedět, že vám tam to nebude překážet. A samozřejmě se to trošku měřilo, že to nevypadá, že to je takový punk, ale opravdu se i chvílema měřilo. Ladilo se tak, aby to sedělo. Za mě vlastně největší úskalí na tom bajku bylo to usadit ty baterie. To jsou asi nejtěžší ta věc na tom samotném celém stroji a je potřeba na to dost místa, jak vidíte, aby to všechno bylo pokupě. Takže propojeno. Natřeno, aby se sladil celý vzhled, důležitá věc. Moje logo. Až to budu prodávat, můžeme mít originální stroj, nanejtovat, krytky baterií, jsou vlastně z obou stran. Nandat pružiny, vůčiny, protože <laughs> jsou ze dřeva. A ještě jsem řešil vlastně poslední věc, aby člověku z toho nesíždělo, že tak řeknu zadek, tak jakým způsobem tam udělat v opěrku, abyste se v něčem vlastně v takém strátku zasekli. Takže zbytek syračky. Za chvilku vidíte, jak je to vymyšlené, aby to pružilo a drželo vás to pod zadkem. Nasednout, nastartovat a vyrazit. Rychlost nevím, neměřil jsem. Je to spíš tak pro zábavu, aby člověk nevyráběl furt věci jenom ze dřeva a z Nějaký konstrukce, ale něco trošku zábavnějšího. S tím motorem mám ještě další plány. Časem třeba uvidíte zase co mě se hlavou honí a co to mám vlastně, co chci ještě vyrobit. Už to mám zase několik let v hlavě. Kotoučová brzda, takže bez problémů zastaví. Ať vám ukážu vlastně, jak funguje ta samotná sedačka. Ať to jako sedačka nevypadá, takže pruží. A ten vlastně prostřední rám díky tomu pružení se opírá o ten pevný rám, který se postupně může zvedat. Jak vidíte, takový doladěný. Že to není natvrdo. A drží vás to ze spoda, abyste z toho nesížděli. Takže opět nastartovat a můžeme vyrazit stříc polím, lánům <laughs> a broučkům, mouchám, včelkám a dalšímu zvířectvu. Takže to je podání mýho elektrického bajku, který ještě vím další využití a to už je samotný motor, ale zase o tom někdy jindy. Tak už jsem opět pomalý na konci videa, tak co, jak se video líbilo. Jak už jsem říkal během videa na začátku, byl to pro mě školící projekt a má oblíbená elektrika, elektronika mi opět ukázala, že má nade mnou těžce nadvádu a musím se ještě toho hodně učit. V každém případě děkuji Tomovi, Brentomovi, odkaz pod videem za to, že mi pomohl na dálku a nějaký věci mi vyjasnil, protože každý prostě umí něco, já se o to nestydím, ale snažím se, učím se, abych bylo zase něco trošičku lepší a měl větší povědomí, zvlášť o té elektronice a elektrice. V každém případě, kdyby někoho něco zajímalo, ať samotný motor, napájení, pájka, nevím co, různě tam všechno tak jako průběžně bylo vidět, e, těch věcí tam byla spousta, protože to byl úplně jiný projekt, než jsem dělal standardně, tak odkaz je pod videem. A nezbáneš vám poděkovat za váš čas, případný odběr a u další videa se nás s Mějte se hezky.